touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videjka, další videjko ze série jak na devítky. E, nebojte se, to že teďka pár dní videjko na tady tu sérii nebylo, neznamená, že ta série končí, tady tu sérii si samozřejmě dokončíme. Akorát na základě feedbacku od vás jsem si řekl, že by nebylo úplně od věci ty videa taky trošku střídat, ať prostě není 10 videí za sebou ze série jak na devítky. Vrátila se nám teďka série hashtag Ender, to je, jak je nejlepší divácký replay týdne. Chci zase začít obnovit sérii jak být lepší, protože mám nějaký kulnápady, nápady, o kterých by šly udělat celkem dobře videjka a chci to nějak trošičku nakombinovat. takže Teďka zase uh, se vracíme k sérii uh, na devítkový Tech 3 tanky a podíváme se na další metku, a to na stroj M46 Patton. Uh, devítkový Patton je hodně OG tank, hodně oblíbený tank, můj hodně oblíbený tank, uh, převážně teda uh, dřív, Bývalo doba, kdy... Uh, si hodně lidí nechávalo devítkovýho petna, protože ten stroj byl objektivně lepší než ta desítka, bavím se převážně o době 7-8 let zpátky, kdy desítkový peten měl ještě obrovský nádor na věži, celkově to nebyl moc dobrý tank a devítkový peten má tak nějak de facto všechno. Má skoro všechny vlastnosti, které potřebujete o to, aby bylo metko dobrý metkem. Máte 350 alfu s celkem pěkným DPM, který bylo ještě celkem v poslední době buffnuto. Máte 3100 DPM, což je na 350 alfu hodně slušný. 10 stupňů deprese, to je taky hodně slušný. 0.326 přesnost není špatný. 3.3 aim time taky není úplně špatný. To je u tohohle stroje celkem problém, je penetrace. Podobně jako u nějakých jiných devítkových medek, kolem 220, tady konkrétně 224 AP, 265 na goldu, což nemusí úplně stačit proti, proti desítkám, nebo určitě ne proti všem desítkám, A jsou desítky, kdy opravdu ani, ani těma goldama nemáte šanci a budete tomu se prostě zahrát jinak, nebo jít fightit někoho jinýho. Uh, máte ale 440 alfa hečka uh, s 53 pene, což je hodně příjemný. Ty hečka, když najdete nějaký papírák nebo nějaký tank uh, do zadku, tak jste schopni probíjet a ty hečka potom jako fakt bolej. Uh, pancíř tohoto stroje. Dá se říct, že moc neexistuje na turetě 145mm, jako jo, jsou tady nějaký úhly, kde to dokáže bounce skrze, uh, skrze právě velký úhel a nějaký autobounce, ale jinak rozhodně Petna nelze hrát uh, spolehlivě na Haldown. Možná bych řekl, že i takový typ 61 víc ocinká tím mantletem než uh, devítkový peten. A to je, myslím si, že co říct. Taky u toho Petna není úplně dobrá maximálka, konkrétně se tam jedná o 48 km/h, což není úplně hodně. A uh, dosto ten tank zabí. ne, zabíjí. Uh, ten Pet není zabitý tou maximálkou, ale je hrozně nepříjemný. Uh, limitující, takhle, je to hrozně limitující, pokud se třeba někde v lateu, v late game spotne nějaký tank na druhé straně mapy, vy nestíháte tak dobře rotovat, nestíháte si tak uh, rychle jezdit pro damage a trošičku to ten stroj jako sráží. Obecně na to, jak jsem měl petna strašně rád dřív, uh, tak furt to je hodně dobrý tank, rozhodně to je mega dobrý tank, ale jsou lepší devítkový metka, za mě. A mám, tě, mám s tím strojem, na tomhle už jsem ho stovkoval, mám na něm 100 bitev, 2972 dpg, s tím strojem jde rozhodně víc, znám lidi, kteří tam mají tři a tisíce. Je to celkem těžký stroj na hraní, právě skrze tu pene, skrze ten armor potřebujete hodně efektivně proměňovat svoje rány. Často se vám stane, že vaše rány právě třeba neproměňujete skrze tu pene nebo skrze ten gun handling, ačkoliv přesnost a aim time jsou hodně v pohodě, tak odměr dělá přízdě a za třeba za pohybu při rotace turety. Není zas tak dobrá, takže se s tím tankem nesnepšutuje úplně tak strašně dobře. A mám tady pro vás jednu bitvu, která je teda už trošku starší a uh, bohužel tam nebude uh, zvuk té bitvy, uh, protože jsem ji už uh, zahrál před celkem dlouhou dobou a měl jsem ji uh, nahranou, nemám ji jako replay. Uh, takže tadyhle to bude takový trošičku uh, divný bez toho zvuku, ale já si myslím, že to uh, nějak zvládnem. Takže uh, jsme na Majských ruinách v desítkovém matchmakingu v celkem. V celkem přívětivý matchmakingu musím říct, ačkoliv to jsou uh, desítky, což není úplně přívětivý matchmaking, tak nemají žádný desítkový tvrdý heavy. Nemají tam uh, dvě destary, mají tam padebéčko, fávo a pak nějakou 140. -ku. Relativně uh, měkký enemáky, což je, což je fajn. Um, nebudu struggle s penetrací. Takže hnedka tady z nástřelu jedna rána uh, do stáry, uh, tohle je velmi příjemná pozička, vy právě jste schopni z této pozičky jak dávat nástřel, buď to TDčkům, který kempí tam za tím kamenem jako ta stára, uh, nebo tankům, který prostě krosou doleva na ten medium flank, nebo tam pak máte i ránu uh, vlastně na ten mid úplně, uh, kde se teda zrovna uh, nikdo neobjevil. Tak já tady uh, hraju celkem dost agresivně teďka na to padebéčko, uh, ono se mě nevšímá, takže já toho využiju, no a uh, teďka v tuto chvíli vidím padebéčko bokem, no a samozřejmě moje, uh, moje hečkerská mysl uh, zbystří a říkám si, jo, tadyhle to padebéčko by šlo těma hečkama. No a takže samozřejmě nabité adrenalin, padla tam ještě jedna rána do toho VZ, -a. 411 hečko, uh, krásná, krásná. Druhý, 423 nebo něco takového tam bylo. Uh, ty hečky jsou prostě strašně silný. Uh, ten damage output s těma hečkami je úplně crazy. Teďka jsem si dal ještě vykřičínček, takže uh, jsem to 5 doplzal nějakých 1400 damage, 1200, 1300 damage, něco takového na 3 rány, uh, což je s devítkovým metkem s uh, normálně 350 alfou si myslím, že je celkem uh, hodně příjemný. Tak teďka tady musím nějak na close vyfajtit uh, to VZ to Snažím se bejtnout ránu. Stále nic. A teďka jsem si myslel, že vystřelil. Teď jsem si myslel, že vystřelil a uh, opravdu vystřelil, takže jsem tam stihl dát jednu ránu na trek. A teďka už je uh, one shot, takže teďka by to už nemělo být uh, nějak jako úplně složitýho dopnout. Myslím mu tady kopulku, bohužel, že trošku unlucky, zároveň uh, špatný aim. No, ale tady by už neměl být problém si tu 120 121 dopnout. A uh, já jsem, když už jsem teda takel tu ránu, tak jsem ho vyjel s tím, že ho teda dopnu tím APčkem, bohužel jsem se ho nerolnul, takže tady dostávám ještě jednu ránu, což celkem bolí od těch 121 A ale dopínám mi za to. Takže teďka už mám 4100 damage, uh, 2 kily, tamhle vzadu se spotla stára, kterou teda dávám, uh, který teda dávám jednu ránu, uh, ničím mi dělo, takže on uh, teďka neopravuje, takže buď nemá opravy, nebo s opravama čeká. Uh, každopádně to poškození dělo by mohlo být celkem užitečný potom v pozdější fázi hry, uh, kdy třeba by mě mohla mysnout nebo něco, ale to je takový polemizování No, no a tady se objeví wafle, která teda nemá vložku uh, pro moje štěstí a tadyhle teďka uvidíte, co dokážou ty hečka uh, na Petnovi part 2 už v tady té bitvě, kdy já jsem tady de facto na dvě rány dal uh, skoro tisíc uh, té wafly, ta sedmě se po té wafly jede, Uh, umírá na tu wafli, já dopínám to VT. Takže uh, 5744 damage, 3 v desítkách, myslím si, že to, myslím si, že to vůbec není uh, nějak jako špatný výsledek. Bylo to MK, uh, bylo to přes 6000 combined a uh, je tam Lev Heizlova medaile, je tam potom High Calibr, a pokud se nepletu, tak tam bylo nějakých, nějakých 1700 base expů. Uh, uvidíme si to tady nějak jako ukážu, to možná můžu posunout trošku ten záznam a uh, tady teďka budou vidět ty base expy za malou linku. Uh, jo, jo, bylo tam, bylo tam actually uh, přes 1700. Což si myslím, že je, že je hodně slušný. Uh, samozřejmě s Petnem jsem měl víc replayů, uh, bohužel uh, je tady několik tanků, který musím trošičku v této sérii ošidit, protože je opravdu nechci hrát znova. Uh, jde o právě Petna, jde o PTA, jde o Centa Hešovýho a jde o Conquerora. Jde o to, že já jsem tady ty čtyři stroje uh, hrál na streamu a udělal jsem z nich už videjka vlastně předtím, než mě napadl koncept tady té série. To znamená, uh, tady ty čtyři stroje trošičku v té sérii ošulím a ukážeme si starý nahraný bitvy, které jsou dobrý, furt to jsou jako dobrý replay, akorát tam nebudou dvě, ale jí jenom jeden. A nebo dva, jenom jeden, rozumíme. A v těch replaych je i tak ukázaná, ukázaná jako dobrý performance toho stroje, takže by to nemělo úplně vadit, snad vám to nevadí, samozřejmě mimo tady ty čtyři tanky, tak všechny ostatní devítky budou poctivě, to znamená 50 bitev na streamech s tankem a potom nějaký dva replaye. No ale samozřejmě nesmíme zapomenout zařadit Petna do tier listu, Uh, mýho krásného tady tý listu. Už se nám to začíná trošičku uh, zaplňovat. Už tady máme jenom zbývající dva řádky. No a petna rozhodně dávám do S týru. Byla doba, kdy byl petnu určitě S+. Uh, ta doba, myslím si, že tu už není skrze právě tu penetraci. Uh, tank, který má 260 pene, nemůže být úplně S+, už jenom z principu, protože Uh, to právě dělá třeba Škodovku uh, standarda se jako S+, pro mě, protože mají dobrou penetraci a jste mnohem boje schopnější i ve špatném matchmakingu. Ale pet naprosto zasloužený uh, s -tier a je to velmi, velmi, velmi dobrý mětko, který pokud uh, jedete liny na petna, tak bych rozhodně doporučil si zahrát, nepřeskakovat a užít si s petnem. Myslím si, že je celkem jako pěkný, uh, Pěkný gameplay, uh, je to, je to sranda, tank. K vybavení, uh, vlastně jsem úplně zapomněl zmínit, uh, mám tady nabíják, mám tady supercharger pro rychlejší rychlost nábojů, uh, vertstab, uh, vylepšení moduly hápka, uh, opravy optiku, uh, engine accelerator, a tady to je nejspíš misclick, tady bych dal normálně uh, consumable delivery system pro rychlejší cooldowny, máte pět, uh, no, 54 kusů munice, a takhle můj setup, uh, double žrádlo, nebo respektive double kola a e, vylepšený palivo. Tenhle ten se setup mi funguje, e, za mě asi bych toho petna vybavil takhle. Do komentářů mi můžete napsat, e, co si vymyslíte o petnovi, e, jak se vám s ním hraje, případně jaký na něj máte názor. A e, moc krát vám děkuji, že jste koukli tady to videjko, snad vám trošičku třeba pomohl s tímhletím strojem, pokud ho expíte a nevíte jak na něj. A nebo vás čeká a nevíte jak na něj, nebo, jsou, nebo jste ho už hráli a prostě jenom uh, se třeba díky tady tomu videjku k tomu stroji vrátíte. Moc krátkou, že jste koukali a uh, budu se vás těšit u nějakého dalšího videjka, buď to tady, nebo na ExtraBlitz kanále, nebo na nějakém streamu. Nic se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat navíc víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.